A krucí písek, to se nedá hrát, když mi furt to světlo svítí do monitoru. Jak mám jako hrát teď v létě, to je, snad ten Minecraft, to je hrozná nuda, jako to je hrozný, nevím, co můžu dělat si lidé to. Možná bych mohl jít na nějaký ten letní tábor, jak mi máma říkala, že mi zaplatí. No, tak zkusím nějaký vyhledat, no. A hele, nějaký fantasy tábor, tak to bych mohl vyzkoušet. Si přečtu něco, letošní ročník, no, tak. Tak to je fakt dobrý tábor, tam okamžitě jedu. Takže já vás zdravím, přátelé. Dneska po dlouhé době bych si s váma chtěl pohovořit, hlavně teda s mým mladším publikem. A povídání to nebude o Minecraftu, ale bude to o letním táboře, který se bude konat toto léto. Bude to už několikátý ročník, už je to hodně jako starodávný tábor. Já tam jedu už po několikátý, tam budu po druhý jako vedoucí. A zkrátka si nemyslete, že tohle je nějaká placená reklama nebo nějaká prostě falešnost. Já tam budu celých 14 dnů prostě a nebude to, že za žádným účelem nějakého marketingu, přece jenom je to nezisková organizace, co pořádá ten tábor, akorát prostě nemáme plnou kapacitu, ještě přece jenom zbývá několik měsíců do toho tábora, takže jsem si řekl, že bych mohl někoho z vás přemluvit, aby tam jel. A ještě předtím, než budete chtít tohle video vypnout, že vás tábor nezajímá, protože prostě třeba rádi sedíte u počítače celý prázdniny, tak mě prosím aspoň teď vyslechněte, jo. Taky když jsem byl malý dítě, tak jsem nechtěl jezdit nikdy na tábory. Nechtěl jsem prostě od počítače, nechtěl jsem od maminky. Já to chápu, je to normální, ale potom mě rodiče donutili a fakt přísám, slibuju, že jsem byl za to hrozně moc rád. Zeptejte se všech svých vrstevníků nebo nějakýho třeba i staršího a řekne vám, že jet na takovýhle letní tábory úplně do přírody prostě, mimo město, mimo mobily a takovýhle nesmysly, že to je fakt úplně super. Jo? Takže mě prosím, můžete teď poslouchat ještě. Takže tábor, jmenuje se Fantasy Tábor, dřív se jmenoval nějak jinak, k tomu se dostaneme. Máme tam tři hlavní programy. Jo? Jsou docela sjednocený, dejme tomu, že se nějak závadně neliší, ale první program je běžný program, prostě běžný. Druhý program, takovej, dejme tomu nejhlavnější, je program zabývající se kartama Magic the Gathering. Nevím, jestli znáte tu hru, zkrátka MTG, taková dobrá karetní mezinárodní hra. Dejme tomu, že je to podobný jako Pokémoni a to se tam hraje. Vlastně na tomhle byl ten tábor původně založen a podle toho se taky jmenoval. Byl to první tábor, který vlastně se zabýval touhle karetní hrou v Česku. Takže jestli neznáte, doporučuji si to zjistit, fakt dobrá hra, anebo můžete přijet na tábor, tam se to naučíte, není problém. A třetí varianta, to jsou právě ty Pokémoni. To bude letos novinka, jo, a vlastně jediný, v čem se liší tyhle tři programy, je, že třeba dejme tomu hodina, dvě, přes den vždycky, tak se hrajou nějaký karetní kola, právě Magic the Gathering a v těch Pokémonech to bude. A ti, co mají běžný program, tak hrajou nějaký deskovky nebo mají nějaký jiný program, rozhodně se nebudete nudit, jo. A potom ještě další rozdíl je, že vlastně, když si tam otevíráte třeba ty karty z nových edic Magic the Gathering, tak prostě máte tam ty booster packy. Já se v tom teda moc neorientuju, ale rozbalujete tam karty z nový edice, stavíte si balíčky z nich a potom si je odnášíte domů. A potom taky, když se hrajou ty turnaje nějaký, tak z nich dostáváte ceny logicky za vítězství nebo za nějaký dobrý umístění a to si taky odnesete domů. Právě když máte tu běžnou verzi, tak to je trošku jiný, ale koho nezajímají třeba tyhle ty karty, tak rozhodně je to ideální věc. No a koho nezajímají tady ty karetní hry jako Magic the Gathering a Pokémoni, není vůbec problém, jo. To není zdaleka jako většinový obsah toho tábora. Většinový obsah tábora je prostě tábor a táborové věci. Jo, jako hlavně hry v lese, je to obklopený lesy to tábořiště, takže hry běhačky, různý šiškovačky nebo mečovačky s pěnovýma meči. A nebo všechno dohromady, prostě takovýhle hry sportovní, nebo ani nemusí být úplně sportovní, prostě vždycky něco jiného. Právě jde o to, že celý ten tábor pokrývá celotáborová hra, kdy se vlastně všechny děti se rozdělí do čtyř různých týmů, většinou bývají čtyři, někdy trošku méně, někdy víc, ale prostě čtyři, dejme tomu. Jsou to družinky, které mají různou barvu a ty vlastně po dobu celého toho tábora spolu
nějak soutěžej, jo. Ať už v tom lese nebo při jiných hrách, dejme tomu, máme tam i noční hry, které se prostě hrajou občas v noci, ne každý den, ale noční hry, nějaký plížičky. Potom máme nějaký, třeba nějaká vodní hra se může vyskytnout, anebo když třeba prší, bohužel prostě máme smutné počasí občas, tak se hrajou nějaký dešťové hry, které nejsou úplně nejlepší, ale znáte to. Prostě jsme tam připraveni na všechno a nudit se tam nebudete. Tak doufám, že vás to zaujalo, takže můžeme jít dál. Tábořiště se nachází uprostřed lesa, u Humpolce, je to město na Vysočině, takže dejme tomu úplně ve středu republiky, takže je to přístupný jako skoro pro každýho, ale zorganizují se vždycky odjezdy vlakem hromadný z Prahy a z Brna, většinou to takhle bývá. Krásná příroda, krásný les, úplný klid. Dejme tomu, že už prostě i minulý rok tam už nikomu nic nechybí, jo. Je tam krásná příroda, dokonce tam je i potůček, který vlastně slouží jako umývání, nevím, umývání rukou prostě a taky z toho teče sprcha prostě. Je tam sprcha taková pumpovací, přírodní pravá sprcha, no. Máme tam kuchyni, takový srub, potom takový obří stan, kdyby náhodou pršelo, tak tam se právě schováváme a děláme tam nějaký program. Taky tam máme puťáky vlastně, kdy putujeme po okolní krajině, bagl na záda prostě a dělat nějaký úkoly po cestě, bavit se s kamarádama, ujít několik kilometrů a taky se to může potom nějak hodnotit. Kuchyň, tam je překvapivě dobrá, není to jako vaše školní jídelna, vaří tam prostě kluci z našeho vedení. Normální, klasický, dobrý, zajedlý. Tak jo, to bude asi všechno, co vám k tomu řeknu. Takže jestli vás to zaujalo, tak prosím přijďte. Tady máte termín, já si nepamatuju přesně, který to je, ale je to jeden termín, jeden turnus, takhle mezi červencem a srpnem, 2 týdny. A je to pro kluky od 7 do 17 let včetně. Jo, a vzpomeňte si, co jsem vám říkal na začátku tohohle videa. Já jsem taky tam nechtěl jet, prostě poprvý. Pak jsem tam jel a nelitoval jsem toho, prostě je to krásný zážitek, kamarády, prostě zábava, nějaký refresh mozku. Já jsem z Prahy, takže prostě jsem tady zvyklý trošku něco jiného. A tam jsem v lese, prostě krásný čerstvý vzduch, pohoda, klid. Takže přijeďte. Více informací najdete tady na webu dreamweavers.cz. Takže přečtěte a přihlašte se a já už se tam na vás těším teda.